Na první dojem neuspořádané digitální zvuky, které vydává elektronikou a potenciometry prošpikovaná destička zvaná Standuino, mohou někomu připadat jako obyčejný hluk. Experimentální hudebně zábavní projekt bývalých studentů brněnské FAVU ale kopíruje současné evropské trendy a přitom vzdává hold generaci otců kutilů, kteří ve svých dílnách bastlili už před desítkami let. Ondřej Merta a Václav Peloušek se svými workshopy objíždějí evropská města už 2 roky. A právě druhým narozeninám projektu Standuino věnujeme naši reportáž. Tohle je Standuino, je to základní deska, na které si každý může postavit ten svůj hudební nástroj. A vlastně rozsah té hudby, který se na to dá hrát, je hrozně široký. Dá se od toho hrát jako přes noise i po hip-hop a každý, jak si to postaví, tak si tomu dá prostě ten design a má to podle svýho. My jsme v nedávné době oslovili několik hudebních skladatelů a poprosili jsme o zkomponování skladeb přímo pro Standuino orchestra. A konečně máme první kompozici, kterou budeme hrát od Standy Filipa, jmenuje se Vrátit tamburínu. To je vlastně jako normální partitura, takhle jako by notový zápis. Když to ta křivka jde nahoru, tak ten parametr má jít nahoru. Trochu to máme na cvičení někteří z nás a část hudebníků tento part bude vidět poprvé. S vyslejma čarama je 1 vteřina zhruba, bude to podle bicí. Členové Standuino orchestru jsou lidi, kteří si na našich workshopech postavili nástroje, které vyvíjíme, vymýšlíme a vyrábíme. Vlastně je vyrábíme s těma lidma, vždycky je to tak, že přijdou nějací lidi na workshop a nakonec si odnáší nástroje, ještě si zahrají koncert a zjistí, že když nemají třeba svou kapelu, tak to nevadí, protože jsou členové toho Standuino orchestru. Máme přes 300 členů a hráli jsme v 9 zemích. Všude možně. Doufáme, že jednoho dne zahrajeme všichni na jednom pódiu. My vlastně v té hudbě jakoby neřešíme zase tak ty noty, ale vlastně to, co je na hudbě pro nás důležité, je to setkávání a je ten jakoby společenský charakter toho setkání. Tohle je úplně nová věc, kterou jsme teďka vlastně dodělali a dneska, protože máme zrovna to výročí 2 roky, taky spouštíme a musíme nafotit, aby jsme ji měli v e-shopu, aby si ji mohli lidi koupit. Standuino vlastně je spojení na 2 světů vlastně. Ta přípona, to UINO, to vychází z Arduina, což je, takhle to vypadá, to byla ta platforma vyvinutá v Itálii v roce 2006, myslím. A právě otevřela svět tady toho bastlení umělcům a kreativním lidem, kteří nejsou vlastně inženýři. A ta první půlka toho slova je ten Standa Filip. Takže vlastně to spojuje ty dva světy. Ten Standa Filip je právě představitel té předchozí generace těch bastlířů a takový náš, jako dá se říct, guru. A on vlastně vyráběl ty hudební nástroje a synťáky už od konce 70. let. Zesilováč, to je prostě předzesilováč, ten ještě používám. Tady je nějaká verze toho Standuina, jako se zabudovaným, to už ani nevím, co to dělalo, to byl. Ale nějaký filtr, nějaký elektronický bicí, jakože ono to nakonec většinou vypadá nějak takhle, jo, ty projekty. Na začátku to byl projekt, který jsme podali na festival na Multiplace a byl to jakože pomník předcházející generaci bastlířů. Ta předcházející generace musela mít to vzdělání odpovídající. Byli to prostě inženýři, fyzici,
elektrotechnici, kteří tohle to vystudovali a pak to mohli dělat. Právě tohle se změnilo s příchodem toho Arduina, že najednou už tomu člověk nemusí rozumět a může vyrobit prostě synťák, který funguje, a nemusí to být synťák, může to být jakákoliv interaktivní věc. Thank you.